Kapka naděje má na svém kontě další dobrý skutek. Dnes dopoledne totiž její prezidentka Vendula Aus-Svobodová a zpěvačka Hana Zagorová předali fakultní nemocnici v Motole speciální přístroj. Jeho cena je téměř 600 tisíc korun. Speciální přístroj zamrazuje pupečníkovou krev, která může být pak použita k transplantaci krvetvorné tkáně místo kostní dřeně. Pupečníkovou krev daruje maminka při porodu. Dává vlastně ten pupečník, z toho je po zpracování zhruba 1 deci krve, vhodné k transplantaci u dítěte do váhy 55 kg. Projekt zajímal i patronku nadace Hanu Zagorovou. Ta spolupracuje s Kapkou naděje už 10 let. Je moc fajn, když můžeme dělat věci smysluplné, které můžou někomu pomoct, které můžou zmírnit bolest někoho jiného nebo mu zachránit život. Pojďme se tedy na jednoho ze záchranářů podívat. Jak tento plechový hrdina funguje, nám vysvětlil pan doktor Petr Kobylka. Zvuk a ty pulzy, které slyšíte, to jsou jednotlivé dávky dusíků, který vpouští řídící jednotka do komory. Proces je ukončen v momentě, kdy štěp dosáhne požadované teploty. Následně je štěp uložen do kontejneru s tekutým dusíkem při teplotě minus 196 stupňů Celsia. A tam už pak zůstanou až do odvozu na místo definitivního skladování. Vendula Svobodová založila Kvapku náděje už i na Slovensku. Ta by měla pomáhat slovenským dětem. Tereza Jemelíková, Televize Prima.